Pánové, tenhle znáte? Ptá se jeden policajt druhýho. Hele, co je toto francouzský milování? A ten říká, no to je, když se líbá tam a ves, kde se čůrá. A ten povídá, to já vím, ale ten porculá nebo to prkínko. Já. Co je to za blbost, kdo šlíbají hajzlo? Máš Francouze. Co Francouze? Kuře, zapomeňte na to. Nazdar, Kudláková. Poručíku, na slovíčko, moment. Ty krásně voníš, Václave. Petralo. Nepovídej.